Co se moc přemýšlíš? Občas. Vlastně docela často bych to chtěl všechno změnit. To ale nejde. Já vím. Kolik je hodin? Touhle dobou vždycky prochází. Vždycky. Hezká vzpomínka. Co? Na vaše první setkání, až na to, že to není tak úplně pravda. To je jedno. Možná. Víš, že 70% kluků věří, že holka udělá první krok? Proč mi to říkáš? Zajímavost. Vypadáš jinak. Ty přece rozhoduješ, jak vypadám. Ta kniha je blbost. Ale měl bys jí dočíst. Proč? Protože každý příběh by měl dostat svůj konec. To já mu ho klidně udělám. Ty o něm ale nerozhoduješ. Ne? A kdo teda? Přece Byron András. Občas musíš dojít na konec, aby si pochopil začátek. Co pak? Nemůžeš se soustředit? Mizerný myšlenky, začíná mě z toho bolet hlava. A co to první je? Ještě tě to neomrzelo? Jak to? No to mi povězte. Co je? Jsi krásná. Nezapomínej, jsem jen tvá fantazie. Tak přece jenom? Jo. A co jsi zjistil? Co po mně chceš? Abych tě dal za pravdu? To bych ráda. Zblízka vypadá líp, nemyslíš? Půjdeš za ní? Nebo máš strach? Myslela jsem si to. Je to škoda. Byla to příležitost. Mohlo to rozvěcí změnit. Jenom sebrat tu odvahu. Nechci na to myslet. Dobře, tak něco jiného. Co třeba táta? Stejně jako tak jenom kvůli tobě, protože jsi se choval jako sráp. A jak jsi se poučil? Děláš to pořád. Nech toho. Co pak? Zlobíš se pro pravdu? Zmiz. Upadni odsud. Moc dobře víš, že to já nemůžu. Co pak? Chceš utéct, srabe? Chceš něco vědět? Malé tajemství. Nemůžeš utéct. Nemůžeš se schovat. Před sebou samým. Nemusíš tam chodit, nemusíš mu pomáhat, nemáš s tím nic společného. Na něm se vybije a ty můžeš v klidu odejít. Svědomí? Co se děje? Co chceš? Nic. Jenom poděkovat za pomoc. Tak jaký je to pocit? Já... No, mě to řekni. Já mám strach. Každý má strach. Ne každý se ale bojí. Musí to být ty. Už na to máš. Tak se hned nečertí. Takže teď budeme chodit sem. Bylo tam to místo výjimečné jenom proto, že jsi tam mohl vidět? Nevím. Neměl bys tam takový koukat. Proč? A máš oheň? No. Vlastně... Mám? Líp, kámo. Mimochodem, já jsem Honza. Kamil. Tak fajn. az egyszer istenek. Je zajímavý, že stačí jeden moment a pouto se přetrhne. Ale občas se nemůžeš odpoutat. Pořád se vrací. Tak co mám dělat? Co to je jiný pohled? Tak mi trochu pomohl. Co děláš? Už nemůžu trhat a toho týho sáčku, kurva! Se zavřenýma očima těžko prohlédneš. Vzal jsi se v jedné smyčce, zkus vnímat celou pravdu. Takže mě s tím podvání, těsto! Už nemůžu trhat a toho týho sáčku, kurva! Dělej si to, chceš! Nech, nebraj, padel, nebraj! Hej, Kamile! A co teď? Nechce se ti, ale na druhou stranu by ti to mohlo něco přinést. Jak se rozhodnout? No a vítězem se stává strach. Hej! Co? Běž! Nemusíš s ním chodit. Víš, kam by si mohl jít? Měl by si za sebe bojovat. Tak bojuj! Co jsi dělal ty? Hele, já už půjdu. Tak zatím. Ahoj. Ještě jednou promiň za tu srážku. To nic. Jo, já jsem Kamil. Erika. Je tu klid, co? Jo, to jo. Ale to je trochu paradox, ne? Je to tu dělaný jako dětské hřiště, ale žádný děti sem nechodí. Aha, to mě napadlo. Ale jinak sem chodím ráda. Já taky. Zvláštní. Nikdy jsem tě tu neviděla. Ani já tebe. Ty čteš Byrona Andráse? Spíš jsem ji už četla. Ty jsi to četl? Jo. Je to docela těžký, ale ke konci se mi to začalo líbit. Jo, občas musíš dojít na konec, abys pochopila začátek. Hezky řečeno. Děje se něco? To nic. Mě to můžeš říct? Znám tě teprve chvíli. Možná právě proto. Chtěl bys někdy vrátit čas a všechno změnit? Ne. Ne? No, možná dřív, ale teď už ne. Víš, v minulosti jsem udělal spoustu věcí, které bych radši neudělal, nebo je udělal jinak. Ale to všechno mě přivedlo až sem, k tobě. A za to jsem vděčný. Víš, že 70%. Vím.